se bude snažit i něco za... Dobrý den, já vás vítám na Janovičkách 2009, je to již 6. ročník pořádaný mašerklubem Metuje. My jsme tady na Janovičkách u Broumova a po několika ročnících, co nám nepřijalo počasí, nám konečně napadl nádherný sníh, máme nádherně užížený tratě, tak doufám, že to všichni pořádně užijeme. Ale všichni máme 9 hodin 42. Jak sama? Jsi sama? No. Takže máme 9:50 minut, ten čas je hlavně důležitý pro mašery, který se připravují, který zavodňují ty svoje pejsky, aby to všechno klaplo tak, jak mají být. Ještě jednou upozorňuji diváky, aby dávali pozor v prostoru tratě, aby... 4, 3, 2, 1, marš gól! Takže přesně v 10 hodin středoevropského času. 2, 1, marš gól! Jak už jsem říkal, běžkaři jistě potlesky na místě a běžkaři to bude velmi náročný fofr. A teď si myslí, že si jenom jen tak hezky přibližují. Teď jí čeká ten náročný hub. Pokud nebudete obtažen, tak se nikde neuhne. Startuju a přijedou tu cestu takhle. Všimněte si, že tyto praskáci krvi je všechno možný. Jedním z účastníků tohoto závodu je i Roman Habásko a já bych na něm měla pár otázek. Odkud jste k nám přijel? Takže já jsem přijel z Krušných hor, nebo z podhůří Krušných hor z města Podbonřany a do Janoviček jezdím strašně rád, protože máte tady sníh, což u nás moc není. U nás je srážkový stín a u nás věčně prší a sněhu tam nikdy moc nenapadne, takže sem jezdím rád. A jel byste sem na Janovičky, kdybyste určitě věděl, že tady sníh nebude? Určitě, protože je tady výborná parta lidí a vždycky se sem strašně moc těšíme, nejenom na samotný závod, ale i na tu atmosféru, která tady probíhá. My víme, že jsi byl na závodech v Krkonoších. A co plánuješ teďka dál? No, po Krkonoších, kde jsme jeli vlastně 9 etap, jsme se přesunuli sem na Janovičky, kde odjedeme 2 etapy a tady odsaď se přesouváme do Deštného v Orlických horách na Šidiváčku Flong, kde pojedeme 222 kilometrů. Jedním ze stálých účastníků je i Martin Levíček a i tomu položíme pár otázek. Odkud jsi tam přijel? No, za Brnem, ze Silůvek. Z kolika jezdíte peškama? No, já z 8 až 10, co zbyde žena, taky z toho 10 až 12. Co se vám líbí tady na Janovičkách?
skvělý prostředí, zázemí, atmosféra, perfektní trať, sněhu je letos dostatek. Tak děkujeme a přeju hodně štěstí. Jste neviděli takovou Budete muset je souběžně. Pepíko, vyhoď mi ho, prosím tě toho. There's a storm across the valley. Clouds are rolling in. The afternoon is heavy on your shoulders. There's a track out on the phone lane, a mile more away. Winding up his feet just makes it colder. He's an hour away from riding on your place up in the sky. 10 days on the road, Babali girl. There's a fire softly burning, supper's on the stove. It's the light in your eyes that makes it warm. Hey, it's good to be back home again. Sometimes this old farm feels like a long lost friend. Yes, hey, it's good to be back home again. These are all the news to tell him. Co je ten motor, že to furt jakoby děláš, že se na to nevybodneš a nevím, nepustíš si večer televizi, jedeš s pejskama. Co tě k tomu jakoby motivuje? Být s nimi venku, v horách, sníh, saně, psy, kamarádi. Nic lepšího není. Děkuji a nic víc jsem nepotřeboval slyšet.